Boli to? Čo to boli, bolo, ale... Ale to je boli, bolo, už je roka hromaj, ktorý nám boli to? To na pohodu, bolo. Bola skladej, bolo. Či to ani nemusíte huliť, tak budete vypadať z toho. To je tamhle. A nešetříte se, vole, trochu zapoďte, vole. Neboj se ho! Natáhni! S kým můžu jít? Žiliáne. Můžeš jít nohama! Dej prdel ho chvůl. Dej mu do břicha, to nečeká, vole. Pěkně, Julia. Dostává Julián už je takhle, na lopatě už je. Ten má je dobrý. Neboj se. Ty pitle. Tak to je dobrý, jo. To je fakt dobrý, jo. Prav, vidu, ať to přejíme do půlnoci. Tak vidlí, jo. Ty hlavně to úplně napítel, ale to by se vidíš, jo. Zase to nebolí tolik. Jo, jako kdyby se jenom nakoupil. To nebo dělat. To nebo... Dej to se, Julián dostává. Já se řídou, ty vole. Dej mu! Víš, lava má do sebe, vole. Zabo! Nešetří ho, vole. Dej mu... Prdni mu, vole, to se nekryje! Natáhni mu. Je to záhub, co ty vole? Ty se to uradný, jak svině. Je to záhub, jak svině. To stačí, vole, 5 minutek a ty se prdne. Můžeš to skákat, ty, boxe. Všim, měli jste si dělat na roky, ho. Ty vole. Hoši, zatím 2 minuty 56 vteřin se mlátíte. To chce 5 minut. Normální kolo máš 2 minuty, ne? 3. No jsou 3 a oni odpočívaj. Tady máš roh, vole. Rozšířen tam do rohu.